Tento zbíjecí automat je vybaven prodlouženým stolem pro výrobu kompletní palety ve dvou operacích. Rozpracovaná a finalizovaná paleta je umístěná za sebou v jednom strojním cyklu. Ve dvou operacích rozumíme. První operace, výroba horní části palety, kostky, případně trámky a na ně uložený příčné a podélné desky. Druhá operace, výroba spodní části palety, spodní desky dle typu palety. Výsledkem je kompletně zbytá paleta, která je automaticky transportována na výstupní stůl stroje. Polotovar palety založený v šabloně. První operace se vrací zpět k obsluze. Zde jej obsluha překlopí do šablony druhé operace. Doloží chybějící desky a materiál do šablony první operace. Po startu zbíjení, zbití a následném návratu šablony zpět k obsluze se cyklus opakuje. Výhodou této koncepce je její variabilita. Ta umožňuje zbíjení jak běžných typů palet Euro, tak i palet uzavřených, dvoucestných, čtyřcestných a jiných speciálních typů, které na klasických zbíjecích automatech nelze vyrábět. Robustní stroj, jednoduchá údržba. Variabilní rychlost v závislosti na paletě. Systém pro obsluhu pouze dvěma operátory s kapacitou 500 palet za směnu. Zbíjecí automat může být použit buď jako samostatné zařízení, nebo může být doplněn technologií SMPT jako kompletní linka pro výrobu palet, a to včetně opracování palet a stohovače s výstupním řetězovým dopravníkem. Pořádání linky dle dispozice výrobní haly. Zde řešení pro konkrétního zákazníka ve tvaru U. Zbíjecí automaty jsou navrženy s patentovaným systémem Electric Drive, který nahrazuje energeticky náročný hydraulický agregát. Tohle k dnešnímu videu by bylo vše. Děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky. Ahoj.